Ahoj, zdravím všechny bruslařky a bruslaře a příznivce portálu na bruslích.cz. Dneska se spolu podíváme na další inline stezku, tentokrát zavítáme do Turnova v okrese Semily a projedeme se podle Jizery z Turnova do Dolánek, do Loušku, na Bartošovu pec a zpátky do Turnova. Tak právě se nacházíme v Turnově a chystáme se na takový poměrně delší inline výlet směrem do Dolánek a na Bartošovu pec. Uvidíme, kolik najedeme celkem kilometrů a kolik bude lidí, protože je víkend, krátce po padnutí koronavirových opatření, takže těch lidí je všude poměrně hodně. Tak pojďte s námi se podívat na tenhle ten skvělý výlet do českého ráje. Výlet začíná na centrálním parkovišti v Turnově, ze kterého na stezku podél Jizery vede poměrně špatná a hodně hrbolatá silnice, takže je potřeba tam nějakým způsobem předrncat. A pokud se chcete dostat na stezku vedoucí podle Jizery, musíte potom absolvovat také kousek kůze po štěrku, případně po trávě. Právě toto je štěrková cesta, po které musíte přejít. Další možností, kde můžete v Turnově zaparkovat, je ulice Na Trávnici. Bohužel i z této ulice se na stezku dostanete po silničce se špatným asfaltem. První metry stezky vedou kolem ramena řeky Jizery, které tvoří náhon na nedalekou vodní elektrárnu. Po levé straně mineme kynologické cvičiště a můžeme také vidět zámek Hrubý Rohozec. Tak ujel jsem prvních zhruba kilometra půl z Turnova, z centrálního parkoviště podél ramena řeky Jizery. A musím říct, že ty první metry stezky jsou poměrně plné lidí, plné cyklistů, takže dávejte si tam pozor, není to tam úplně friendly a ani ta kvalita stezky není bůh ví jaká. Dál se vydáme už přímo na Dolánky. Tady přichází důležitý okamžik, pokud chcete z Turnova jet na Dolánky, respektive dál na Loužek, tak poté, co přejedete most přes Jizeru,
tak se dáte na silničce směrem doprava. Vpravo jsme mohli vidět centrální parkoviště v Dolánkách a občerstvení, kde se prodává také zmrzlina. Tak a právě jsme dojeli na konec stezky z Dolánek do Loušku. Tuhle to je Loužek. A tady se musíte otočit, protože dál už to jde jenom na kole. Tak já jsem si tady v Loušku dal chviličku pauzy. Než to otočím, pojedu zpátky do Dolánek a potom směrem k restauraci Bartošova pec a pseudokrasovému útvaru Ondříkovické propadání. Ale tady je příležitost si říct něco o té stezce. Musím říct, co se týká povrchu, tak povrch v podstatě z Dolánek až sem do Loušku je stále velice solidní, slušný asfalt, nečistot je tady naprostý minimum. Samozřejmě spadá něco z těch stromů, ale moc toho není. Možná tady někdo jezdí to pravidelně zametat, takže to je úplně v pohodě. Co se týká profilu, profil je rovinatý, nejsou tady žádné kopečky. Takže v podstatě je to opět pro všechny výkonnostní kategorie vhodný. Co je určitou nevýhodou, je veliké množství cyklistů, velké množství pěších turistů a velké množství koloběžkářů. Protože celý tenhle ten úsek z Dolánek do Loušku se nachází v podstatě na páteřní cyklotrase Greenways jezera, která vede až někde z Železného Brodu přes Turnov, Mnichovo Hradiště, Mladou Boleslav a dál. Takže těch cyklistů je opravdu hodně. Navíc Malá Skála je vyloženě centrum Českého ráje. Tam se dokonce dají půjčit právě ty koloběžky, dají se tam půjčit i lodě. A na obojím můžete dojet buď po stezce, nebo po jezeře právě do Dolánek. V Dolánkách se překládají jak koloběžky, tak lodě, takže některý lidi tam dojedou na koloběžkách nebo na loďce, zpátky jdou pěšky, anebo opačně.
ta frekvence lidí je tady opravdu velká a je vhodnější sem vyrazit spíš někdy podvečer nebo brzo ráno, protože jak jste viděli, teď je tady docela velký mumraj. Co se týká parkování, tak zaparkovat se dá právě v Dolánkách před Dlaskovým statkem. Je velký parkoviště, je placený, není to žádná velká pálka, pokud se pamatuju, takže tam klidně můžete nechat auto. Prodává se tam zmrzka a dá se tam taky kousek vykoupat v Jizeře. Tam naproti se nachází restaurace Zrcadlová koza. Škoda, že je to tak daleko, že nevidíte ty obrovský kvanta lidí, co tam jsou. Na Zrcadlový koze si můžete taky půjčit lodičku a je tam dětské hřiště, můžete se občerstvit. Mimo jiný vede od restaurace Zrcadlová koza taky krátká inline stezka, respektive cyklostezka se slušným povrchem, kde se můžete projet i na bruslu. Ale zkrátka je 8. května, turistická sezóna začíná, přišlo krásný počasí a český ráj je doslova a do písmene naprosto obležený turistama. Parkoviště nestačí, auta stojí kde se dá. Takže právě tady vlevo ode mě se končí na těch lodičkách a všichni míří odtamtud sem na cyklostezku. Možná víc lidí, ještě než se vydá zpátky, tak míří se občerstvit Dlaskovou statku a nebo na prohlídku právě Dlaskova statku, který je muzeum, je to vlastně skanzen. Můžete si tam projít různé komůrky, světnice, vidět tam dobové nástroje. Je to tam pěkný, takže určitě doporučuji k návštěvě. A vlevo ode mě se nachází taky caravan camp. Tak a tady před náma se nachází právě vstup do skanzenu Dlaskův statek. Další turistickou atrakcí je Dům přírody. Nachází se v něm expozice o českém ráji, o přírodě českého ráje, o skalních městech, rostlinách, zvířatech. Je to interaktivní expozice, v přízemí se nachází občerstvení, aha, také je tam dětská hernička. Takže určitě stojí za návštěvu, za občerstvení se a dozvíte se tady aspoň něco o přírodě českého ráje. Situačně se nachází Dům přírody vlastně nad Dlaskovým statkem a nad tím centrálním parkovištěm, který se nachází tam dole v údolíčku. A jak jsem říkal, je placené. Můžete si tam dát zmrzku, občerstvit se. Občerstvit se můžete také v restauraci Abelův mlýn. Vaří tam dobře, jen je to trošku vyšší cenová kategorie. Chcete-li jet z Dolánek na Bartošovu pec,
Nezapomeňte kousek za restaurací Abelův mlýn zatočit doprava a podjet železniční viadukt. Je potřeba říct, že tahle ta část stezky, která vede z Dolánek podle Vazoveckého potoka, tak je poměrně dost do kopce. Na kole samozřejmě je to v pohodě, na brusle už to chce trošku zabrat, no. Ale dolů to krásně sviští. Takže právě jsme dojeli do místa, který se jmenuje Bartošova pec a je to vlastně konečná tohleto úseku, který je vhodný pro inline brusle. Někdo si to možná dá i dál nahoru do kopce. Já do toho kopce nepojedu, nechám to případně na vás. Myslím si, že takhle mi to akorát tak stačilo. Tohle dole je restaurace, jmenuje se Bartošova pec, stejně jako tohle místo. Tady za mnou je taková malá jistínka. Já tam zkusím po takové lávce, která tamhle je, musím tam proběhnout i na těch bruslích, ať se tam podíváme. Teď to bude hukot dolů.
Tak já jsem zpátky na parkovišti v Turnově, koukám na hodinky, že celý tenhle ten okruh měřil 15 km. Takže když pojedete odtud směrem do Dolánek, z Dolánek na Loužek, z Loužku zpátky do Dolánek a z Dolánek na Bartošovu pec, z Bartošovy pece zpátky do Dolánek a zpátky sem do Turnova, ujedete krásných 15 km. Tak co se týká kvality povrchu stezky, je třeba říct, že není úplně dokonalý, ale vzhledem k tomu krásnému přírodnímu prostředí člověk tomu povrchu hledat co odpustí. Takže to je z dnešního videa všechno a já se těším někdy příště naslyšenou, naviděnou hlavně.